Myslím si, že nějaký duchovní mistr, aby to vydechal. Samota v určitém slova smyslu neexistuje, že jo? Je to jakýsi stav mysli. A mozkomišní mok ten tak jako pomaloučku, potichoučku jenom tak prolejzá tělem, takovou velice pomalou rychlostí. V té nejhlubší samotě člověk zjistí, kdo vlastně je. A pak je zvláštně ještě jedna samota, a to je samota bohů. Ta hluboká samota, skutečná, dlouhodobější, umožňuje člověku líp pochopit, že není sám. Je to něco jako je ticho třeba v přírodě, který je nezbytný, nebo ticho uvnitř bytosti, který je nezbytný k tomu, aby z něj mohlo něco vůbec vystoupit, nějaký zvuk. No a pak je velká samota v hospicech, že jo? V těch momentech, kdy člověk vlastně se stává součástí toho prostoru smrti a ta smrt ho už navštěvuje jaksi zcela reálně a on to ví. A to všechno v té tmě zmizí. Slova proto nejsou, tak to bych tak k tomu asi řekl. Lidé, kteří jsou sami, jsou víc nemocní a umírají dřív. Skoro všechna náboženství se snaží člověka osvobodit od samoty. Milujte jeden druhého, nečiňte však z lásky pouto. Nechtě láska spíše pohyblivým mořem mezi břehy vašich duší. Naplňte číši toho druhého, leč nepijte ze stejné číše. Vzájemně se podarujte chlebem, leč nejeste z téhož bochníku. Tančete spolu a radujte se, leč dovolte, aby každý z vás byl sám. Jako jsou struny loutny samy, byť se chvěli touž hudbou. Člověk, když maluje, tak potřebuje být hodně sám se sebou. Jsem sama míň, než bych třeba chtěla. No, já si myslím, že asi zase neumím být výhradně sama se sebou. Jo, že jako vlastně i to malování, i ty obrazy potřebují trošku diváka. A nebo potřebuju občas sdílet něco s lidma. Nedovedu si představit tu úplnou samotu. Samota pro mě byla docela daná, byl jsem i dost nemocný jako malý, takže jsem byl pořád zavřený doma a ta samota přišla samozřejmě do té dospělosti. A je vidět, že vlastně kdyby mě v té samotě někdo vyrušil, tak to nebude mít úplně takovýhle potenciál těch jako drobností a svatostí, které jsou tam skryty. Zaví nebo Leonardo, Michelangelo byli celý život sami a potřebovali celou tu svoji duši věnovat svému dílu. No ale jde o to umět být sám se sebou, že? A se svýma myšlenkama, se svým životem. Někdy je to i bolavý se nořit do sebe. V té samotě nejvíc se ukáže vnitřní prázdnota, která může být nesnesitelná. Samotu jsem vždycky vyhledával a v samotě mi je dobře. Umět být sám je svým způsobem umění. Učte se být sami. Daruj mi let a pozornou všímavost ke všemu, co jsi vytvořil. Věnuj mi dobrý protivítr i jiná protivenství, která mi poskytnou srdnatost a kuráž, abych již nepochyboval, že tětivou tvého luku je moje samota
a cílem nekonečná svoboda. Ale nejvíc sám se cítím uprostřed davu. Tam se cítím naprosto ztracen. Mě děsí ta mnohohlavá saň, která se nazývá dav. Ale nejlepší stav, nejplodnější, je bezinformační stav. Samota, osamělost je samozřejmá součást hygieny života. A já nevnímám umělce, nepovažuji za nic speciálního, jsou to stejní tvorové jako ostatní lidé, možná něčím citlivější, o to víc asi potřebují samotu. Samota samozřejmě to je svým způsobem vlastně svobodný prostor. Lidi mají televizi, aby nebyli sami. Já teda moc nepoužívám, já si čtu. Já jsem hodně sám. Ať jako jsem starší, tím se jí víc bojím. Já třeba teď tak z toho souseda tam mám, ten jak umřel teď, tak ten byl tak sám, že to až že praštilo. umřel, no. Potřebuji někoho vidět třeba jednou denně, jako člověk potřebuje osprchovat třeba. Jako křesťan, jako řeholník, jako kněz, tak se mi líbí takový výraz samota obydlená Bohem. Samotu jako ve smyslu opuštěnosti, tak chápu jako něco negativního, něco, co vlastně je špatně, nebo nějakou jako izolovanost, nějaký nežádoucí stav, ze kterého potřebuju nějak ven. Já jsem jednou pozorovala labuť a bylo mi jí líto. To bylo na Červené Lhotě a tam byl pár labutí a labutě, jak známo, jsou monogamní. A ten labuťák, nebo ta labuť zemřela, to nevím, jestli to byl on nebo ona. A v každém případě tam zůstala jenom jedna labuť. A ta labuť bloudila po tom rybníce a byla úplně zoufalá, že je sama. Možná, že byla ještě smutnější než nějaký člověk, protože vlastně si nestěžovala, byla němá. No a potom za nějaký čas si začala hrát s kachnami. Což bylo pro ní, mně to připadalo takové ponižující, ale byla lepší ta přítomnost těch kachen, než ta samota zřejmě. Ta samota mi člověče někdy připadá jak černý kafe. No ale 10 kafí to už je moc.